Těžké období prožívají basketbalistky Strakonic. Série porážek v prosinci a v lednu určila, že jihočeský tým odehraje nadstavbovou část ženské basketbalové ligy ve výkonnostně slabší skupině. Rozpaky však budí herní projev družstva, které obhajuje bronzové medaile. Ještě na začátku prosince zřejmě jen málo koho napadlo, že by se strakonické basketbalistky neměly usadit v horní polovině ligové tabulky. Na přelomu roku se však situace změnila výrazně k horšímu. Z 8 utkání mezi 10. prosincem a 14. lednem svěrenkyně Marcely Kremerové zvítězily pouze dvakrát. Po novém roce Strakonice prohrály nejprve v Karlových Varech, z USK Praha, v Mladé Boleslavi a nakonec i doma s Hradcem Králové. Právě v tomto utkání bylo velmi dobře vidět, že družstvo na tom není psychicky dobře. Každá další prohra nás docela sráží na kolena, což si nesmíme nechat připustit a musíme si prostě začít věřit, protože já si myslím, že ani Hradec, ani Slovanka, ani Vary, s kterými jsme prohráli, nejsou rozhodně lepším týmem než my. Jednou z důležitých okolností, které se projevily na výsledcích Strakonic, je zranění zkušené Michaely Uhrové, která patří k pilířům družstva. Vedení klubu proto s trenérkami hledalo nové posily. Nakonec z Bčka na výpomoc do prvního týmu přišla Martina Litošová-Hůlková, která naposledy nejvyšší soutěž hrála před 5 lety. Je to pro mě dost těžký, v podstatě já jsem toho moc zatím nenatrénovala, takže zatím se necítím jakoby úplně herně nejlíp, ono je to i vidět, ale doufám, že když budu trénovat s holkama, takže se ten můj výkon i posune výš. Další posilou je slovenská rozehrávačka Diana Benušková z Kasově Košice, která poprvé za nový tým nastoupila 11. ledna v Mladé Boleslavi. Po prohraném utkání s Hradcem Králové potvrdila současnou největší slabinu strakonického družstva. Momentálně, co vidím, je určitě obrana, je katastrofální, musíme na tom zapracovat. Momentálně já jsem zahrála 2 zápasy a všetky tě dvě družstva hrály oveľa rychlejší, pružnější. S tím souhlasí i trenérka Marcela Kremerová, která připomíná, že v loňské sezóně byly Strakonice v obrané činnosti podstatně úspěšnější. Podle Kremerové navíc většině strakonických hráček nejde v poslední době střelba. To potvrdil i zápas s Hradcem Králové, v němž měli Strakonice po dvoubodových pokusech necelou 30% úspěšnost. Já už sama nevím, jakým způsobem hráčky donutit, aby prostě keď střelají, byly úspěšné, protože ta střelba je úplně katastrofální. Dneska jsme dokonce zahodili několik košů spod koša a to bylo úplně hrozné, protože hodit balon len na koš a nevyužívat dosku toho, já si myslím, že to je trestuhodné. V této chvíli je zřejmé, že po základní části soutěže skončí Strakonice buď na 7. nebo 8. místě a čeká je tedy nadstavbová skupina A2, kde budou usilovat o co nejvýhodnější postavení pro play-off. Družstvo sice momentálně není v dobré situaci, ale podle hráček i trenérky ještě nic není ztraceno. V té A2 budeme hrát spíš vyrovnaný zápasy, které by nám mohly pomoct. Mohla by se rozehrát celá lavička, mohly by se zapracovat hráčky, které prostě přišly a jsou noví. Míša Uhrová by se měla uzdravit, takže já věřím, že čas je. A já si myslím, že ještě do konce sezóny je daleko a prostě musíme pracovat na sebe a odvádzat co nejlepší výkony. Prostě hráčky se musí zobudit.